je uchytnutí, že před smrtí je všechno zlé, co nás prosíme boží vůle. No a ani po smrti člověk nemá nic. V horším případě všechno Bůh počítá s pekelným úkaz a tuhle původnostách legraci už mají zajištěnou na život. Mnozí lidé se také učí, mám říkat, že Bůh se nezajímá o našem utrpení na zemi, že všechno to, co nás potká v životě, je postup a že Bůh se do toho vlastně nějak neznižuje. Mnozí další se také odmlčí, že Bůh vlastně vůbec neexistuje, není a nebyl nikde možný. To je důsledkem, co lidé se mají učí. Důsledkem je to, že lidé jsou odcizení Bohu, také důsledkem dalším je to, že jsou tak připraveni o naději, která vlastně od Boha vychází. Lidé se sice osvobodili z pastí a podruží lživeného náboženství, bychom řekli, že je kladná věc, ale zápětí byli polatení jiným falešním názorem. Názorem, že je tak chuť bohodného, jako je život, se spojilo šťastem samou sebe neživého. Tím, že lidé zrušili a rozevřeli náruč evoluční teorii této nepravdivé lidské filozofii, tak vlastně byli připraveni a okradeni jak o naději, to je jedna věc, a také o morální vedení v životě. To je vážné. To znamená, pokud vychází z názoru, že Bůh si nestvořil a že lidé je odpovědní, pak logickým důsledkem je, že člověk si může, někdo nakonec musí rozhodnout v životě, co je pro něho dobré a co je vlastně špatné. Dále, jestliže zastánci evoluce hlásají myšlenku přejistí nejefektivnější a nejschopnější, tak potom takzvaní silní a amorální jednotlivci netrpí žádným výčitkami svědomí, když ovládají slabé a méně schopné. Je tedy nesporné, že živé názory, ať už od oboru náboženství, stejně jako evoluční filozofie a potažmo ateismus, tak to všechno vyvládlo krvavé dějiny jak minulého, tak našeho 21. století. Vlastně přispěli k bídnému stavu, ve kterém je lidstvo žije z těchto posledních dnů. Vlastně plyne, co vlastně lidé potřebují. Potřebují jednu věc. Oni potřebují se mít s Bohem. Mít se s Bohem. Slovo mít se, to je křesťanskou myšlenku uzavření míru, tedy navázání pokojných vztahů. Také to vlastně že znamená neignorovat tu druhou stranu. No, překonat určitou nesmíritelnou bariéru do vzájemného vztahu. No, ale to lehko řekne, ale jak na to? Takže bychom mohli říct, takovou prvořadou věcí je, aby se lidé pochybují o Bohu nejprve přesvědčili o tom, že Bůh existuje první rok, no a to následuje druhý, taky, že jsou určité pádné důvody, aby se k němu přiblížili. To je vlastně myšlenka, kterou nacházíme také v samotné Bibli. Když se otevřeli Hebrejcům v 11. kapitole a v 6. verši, tam to všechno je řečeno, to lidé potřebují. Hebrejcům 11. říká, že bez víry je na to nemožné líbit se ne. Nebo ten, kdo se přibližuje k Bohu, musí věřit, že je. První se poklad, přesvědčit o tom, že vůbec Bůh existuje, jsou nějaké doklady toho. No a taky stává dát se podměny, že toho opravdovosti hledají jinými slovy, že pro nás má načítanou, že má nějakou naději připravenou pro nás, pro naši budoucnost, pro náš život. Tak to je, když jsme tak Hebrejský 11 důležitá, poznat, že Bůh je a přiblížit se k němu. No ale jak lidé, kteří Bohu pochybují, se nemohou to zvědět. Možná bychom doporučili, že jednou z možností, jak se o Jehovi dozvědět, je podívat se na to, co stvořil nás, jako to nevěstí. Můžeme tam pozorovat mnohé ztraky, hmotné výsledky, takové hmatatelné výsledky jeho činnosti. Třeba vidíme úmyslné struktuře atomu, pozoruhodně organizované vesmíru, v naší jedinečné planetě Země, a také úžasné stavby organismu, nebo třeba andělického mozku, který zatím nejsložitěji organizované ještě nepoklad. Ale to je první, že poznat něco o Bohu, určité vlastnosti, ale takový vztah k němu, který může dostat dalším způsobem. To znamená,
možná pro nás uvědomit, že atej z toho se člověk nerozumí. Atej z toho se člověk postupně v životě stane. Jak? No, většinou tak, že je uvedeme v mobil nějaký jiný lidi, kteří mu prostě tvrdí, že je to tak a tam to udělá podobně. No ale my máme, jsme máme velkou dobrý nástroj, který může pomoci lidem, aby je homofobní nebyli. Máme polskou brožuru, když měli možnost zrodit něco a to je pro ty, kdo pochybují o boží existence. Teď vidíme demonstraci, ve které bratr Martin Hoffman ze spolu Vyško představuje věstovatele, no jeho manželka, Beata, se bude představovat obyvatelskou domu. Uvidíme takovou určitou situaci, kdy bude se s tou stranou nastavit, jak se pak jsou dovedou tam zde zastupitelské služby. Dobrý den. Dobrý den. Já se jmenuji Martin Hoffman. Já bych vás dostal na jednu otázku, podobně jako vaši sousedu. Myslíte si, že v dnešní době je rozumné věřit tomu, že život byl stvořen Bohem? A nebo je rozumnější věřit tomu, že život vzniknul náhodou a pak se vyvíjel? No, když všechno to utrpení kolem, tak si myslím, že Bůh spíš neexistuje, než výsledkem nějakého života. A to se znamená vždycky? Že děti, ale já jsem nikdy neviděla nějaké přesvědčivé důkazy, že by Bůh existoval. To je zajímavé, že to, o čem člověk věří ohledně původu života nebo vzniku života, může mít docela dalekosáhlý vliv na jeho názor na budoucnost. Všimněte, co se říká tady takovou brožuru, jmenuje se Byl život stvořen. Tady na straně 29 se k tomu říká, pokud by život neměl žádný vyšší smysl, pak by jediný cílem našeho života bylo snažit se dělat něco pro druhé, možná také předat své geny další generaci, přičlenit bychom přestali existovat jednou proti a lidský mozek vybavený schopností přemýšlet, dělat závěry a uvažovat o smyslu života, by tedy byl pouhou hříčkou síly. Kdyby evoluční teorie byla pravdivá, pak by byla řada důvodů žít podle fatalistického hesla. Jestli víme, nebo nemáme. Druhá koncepce nám je nezáklad rozhodne. Mně to si ale nezíská jednu větu dál, ze straně na říká, jestliže ale Bible říká pravdu, pak život má vyšší smysl. Náš stvořitel má totiž vážný záměr, který se týká každého, kdo se rozhodne jít souladu nebo vůli. Součástí tohoto záměru je všimněte, že lidé budou žít ve světě bez chaosu, konfliktu a korupce. A dokonce nebudou muset zemřít. To je pěkné, ale aby člověk věřil něčemu takovému, tak na to potřebuje nějaký doklad. A ta trojka, kterou držím v ruce, ona sobě najde jednak doklady toho, že život byl stvořen. A jednak doklady toho, že Bible je spolehlivá. No, tady vám teda ještě ukázal jednu věc, na to bych se vás rád zeptal příště. Tady na straně 15 je rámeček a tam jsou dvě otázky. Když tu brožuru přečtete, tak by mě docela zajímalo, co jste na ty otázky řekla. Já byste chci o tom popovídat, že jsme v sobotu kolem 11 na pár minut. Tak bych se chtěl pozorovat. Možná nějak podobně je to mohlo vypadat to byla jedna demonstrace, ale otázka je další pro nás je katolickou druhou. Jak můžeme si pomáhat těm, kdo by chtěli drobnější hloubky diskutovat o původu života, například studentů. My se musíme názorně předvést další demonstraci, v níž vystupuje student, který je svědkem, a jeho spolužák. Uvidíme oba dětí ve školní lavici. No, Jenek použije tu novou brožuru Dní života, je otázek, které stojí na odpovědi. Mladého studenta svědka představuje Petr Polák.
přemýšlel a pak jsem si řekl, proč bych z ní vlastně měl věřit. Přemýšlel jsem o některých důkazech, pak jsem si řekl, nebo myslím, že je určitě lepší věřit tomu, že život byl stvořen. Jaký důkazy? Ale to nedají žádné důkazy najít. Ale oni šlo že spousta důkazů. Se teď vydávalo v rozhodu knih života, se povstál, ze které chci na odpověď. Zaujalo mě, co se stalo tady na straně 26. Poslouchej. O čem svědčí důkazy? Zamysli se nad fakty, o kterých jsem dočetl. První živé organizmy na zemi nebyly jednoduché. Je krajně nepravděpodobné, že by náhodou vznikly i pouhé jednotlivé stavební části hustiny. DNA neboli počítačový program, který řídí činnost buňky, je neuvěřitelně složitý a svědčí o tom, že je za stojí inteligence mnohem vyšší než inteligence lidí, kteří vymýšlejí počítačové programy a média pro ukládání informací. Genetický výzkum ukazuje, že živé organismy nemají jednoho společného předka a kromě toho hlavní skupiny živočichů se ve fosilních záznamech objevují náhle. Myslím si, že ve světle těchto skutečností je rozumné dojít do závěru, že důkazy odpovídají tomu, co o vzniku života říká Bible. To mě nikdy nenapadlo na tom přemýšlet. Člověk na něm musí chvíli uvažovat, aby došel k nějakému závěru. Myslíš si, mohl bys mi tu trošku učit na to? Určitě mohl. Aby na konci každé části nazbíral večer fakta a otázky. Zajímalo by mě, jak bys na ty otázky odpověděl ty. Tak dobře, tak já se na to podívám možná dneska večer a zítra bychom si o tom mohli popovídat. No ale nám všem bývá taková důležitá otázka, jestli dnes díky, jaký užitek mají toho většího pomáhat, dělají ty další kroky k tomu, aby se nakonec díky. Tak já myslím, že mnozí z nás, jak jsme dnes tady, bychom mohli vyprávět, jaký užitek nám to skutečně přineslo, jaký užitek do života nám to přineslo, máme třeba takovou věc, jako je naděje. Máme otce, který nás miluje a neopustí nás nikdy. Máme kvalitní duchovní rodinu a mnoho jiného. Bych měla počítat něco o tomto užitku z rozhovoru, který povedu s bratrem Milanem Zemanem ze sboru Brno Žabuntecký. Milane, jsem rád, že můžu s tebou teďka krátce mluvit jednou o sobě. Zajímalo mě,